Vážená redakce, ráda bych od vás na Silvestra viděla něco zábavného. Něco, u čeho se můžu opravdu zasmát a pobavit. A ne jako obvykle. Jitka M., Horní Postoluprty. Milá Jitko, my jsme pro vás připravili na Silvestra opravdu speciální díl. Je rozdělený na dvě části, co vás čeká v druhé, to vám v tuhle chvíli neřeknu. Ale řeknu vám jenom tolik. A tenhle díl vznikl jako čistá improvizace. Vznikl hned po natáčení s Vladimírem Strejčkem, protože jsme si tak dobře pokecali během toho rozhovoru, že nás to napadlo, že to uděláme rovnou tam na místě. A všechno ostatní uvidíte a já bych jenom k tomu řekl, že s Vladimírem během rozhovoru toho předchozího, co je k vidění na YouTube, jsme vypili poměrně dost kvalitního rumu. A v jeho konzumaci jsme pokračovali i nadále. A jak to celé dopadlo, můžete vidět právě teď. Příjemnou zábavu. My tady máme tady z kuchaře z Žebírkova, který mi tady dneska sázel jednu za druhou, tak se nám představ a něco nám o sobě řekni. Jmenuji se Pavel Šupiter, zkráceně Šupy. Co se týče mě, tak vaření a všechny tyhle ty věci, to je takový hobby od začátku, kdy vlastně jsem vůbec neměl školu, nemám školu kuchařskou, mám elektrotechnickou průmyslovku, kde jsem vlastně odmaturoval, ať ne úplně úspěšně. No a skončil jsem vlastně, první moje práce byla nějaké Eurota, takovýhle věci, ale zjistil jsem, že mi to vlastně vůbec nebaví. A vrátil jsem se zpátky do svého rodného města Rodičína, Krumcajzovi. A tam kamarád Albanec tam otvíral pizzerku, takže jsem začal na place. Jasně. No a šlo to nahoru, až jsem se dostal k tomu, že mám tady vlastně svoji hospodu teďka. No. To je Šupy, to je zajímavý, co říkáš, protože tam je hodně paralel s tou ilustrací, která je zase jakoby můj obor. Protože i tam v podstatě je spousta lidí, kteří jsou, já jim říkám, samorosti. Víš, že to jsou takový ty lidi, kteří si to budou jdou sami. I přesto vlastně, že je rodiče nebo nějaká jejich okolí je nasměřuje v těch 14, 15, 16, kdy se musíš najednou rozhodnout, co dělat, kdy ten člověk jí prd, že jo. Tak se pro něco rozhodne, ty pro tu elektrotechnickou, že jo. A tak já jsem se pro ní úplně nerozhodl. Nebo to rozhodne někdo za to právě to okolí, že jo, kdy se ty děti třeba, úplně něco ty rodiče si do toho prostě promítají do těch svých potomků, ty své projekce a tak dále, nebo někdo jiný, to je jedno. Každopádně ten zápal, ten pravej zápal, ten, co je v tobě, se většinou objeví u těch samorostů, u těch lidí, kteří si tomu dojdou sami, kteří třeba projdou úplně jinou střední nebo dokonce i vysokou školou a pak se k tomu teprve dostanou. A ty žhnou jako fagule, protože jsou prostě, mají to v sobě. Není to daný těma předpokladama nebo očekáváním toho okolí, ale jde to z nich. Tak já to tak jako cítím. To říká i spousta českých šéfkuchařů, Vyspolreich Zdeněk, který prostě má daný inzerát, jasně, přijmeme kuchaře, chci, aby si měl chuť pracovat, zbytek tě naučíme. Přesně tak. No, je to tak? On to řekl na rovinu, že prostě ten kuchař jako takovej, s ním se nestaneš, jim se musíš narodit, jim musíš být, musíš tomu mít ten cit, ať si tu školu nedělal, tak musíš mít cit, pracovat s těma surovinama, vymýšlet mi tu fantazii kuchařskou, ty chutě skloubit a tyhle ty věci. Ale to by se to tady v tom Žebírkově evidentně jako prostě daří. Je nějaký jídlo, který ty vaříš s větší láskou než ostatní? Je. A to je moje nejoblíbenější jídlo. V shodou okolností je to nejoblíbenější jídlo i mýho syna. Vlastně naší celé rodiny. To je kuře na pivě s rýží. Jenom osolený, opepřený kuře, podlitý pivem a k tomu rýže. A to prostě se potom můžeme utlout. Jo. Hele, my máme podobný takový rodinný recept. To je kuře na paprice s těstovinama, že jo, s kolínkama. Mm-hmm. To je taky takový, jako kombinace, která si často říkne, že strčím si prst do krku, ale ono se to nezdá, ale prostě to funguje, že je to dobrý, že se to umí udělat, já to úplně to vidím. Iž to je takový do hebonky úplně na jazyku, a jenom ta paprika tam perlí a to. Ježišmarja, já se musím napít, to je skvělý. Vladimíre, proč tam sedíš? Konfrontace. Konfrontace. Co to znamená?
že to nepálilo. Jo. On mi to chce dát prostě sežrat. On mi to chce dát prostě sežrat online. Hele, pakliže to prostě je na pozadu dne, pakliže to je na pozadu dne, můžu se zeptat samozřejmě, protože ty tomu rozumíš víc než já, tomu jídlu, samozřejmě. Rozhodně rozumíš víc pálivýmu jídlu, na základě toho, co tady děláš celou tu dobu, se všema těma lidma, kteří tady na ty rozhovory byli a tak dál, tak mi prosím tě vysvětli, tak aby to chápal nejenom já, jak je možný, že mě to nepálilo? Sám si to nedokážu vysvětlit. Možná to je příčina toho, jak jsi říkal ty, že jsi několikrát měl zlomený nos, že je možný, že to je navázaný nějak spolu s chuť vlastně s tím čichem. Protože ať jsme ochutnávali, jak jsme ochutnávali, tak nás to pálilo. Já nemám nos. Jo. Já nemám nic, já mám prostě želatinu. Takže ty jsi lhal, máš měkký nos. Já nemám žádný nos. Hele, víš, co je prdel, že já vím, že až mi bude 60, 70, 80, tak ten můj frňák půjde dolů a dolů a dolů. Já jenom doufám, že to bude jenom frňák, víš, jako, ale že to nebude tak, jako, že vlas šedivý, ocas lenivý, ale že to tak jako nějak zůstane u toho nosu. Ne, samozřejmě. Vypadáš celkem vitálně, takže si myslím, že ti to vydrží nějakou dobu ještě. Já jsem takový vitacit. Zaobíráš se v podstatě nějakým šestým nebo sedmým svatým řemeslem, kromě kreslení, pak je tam někde to vaření. A ne pak, to znamená, není to na druhý kolej, ale prostě je tam v tom seznamu těch dalších skvělých disciplín pracovních. Takže když vaříš, kdyby se směl podívat někdy o plus 10 nebo plus 15 let, co bys chtěl vařit? Kam jsi chtěl dostat? Co je pro tebe svatý grál? Pro mě, já jsem celou dobu vlastně, co jsem, už mám za sebou 15 let vaření. Tak já to jsem ještě docela málo, jsi malý kluk. No je mi 35, no, tak od 20 vařím. Úplná lolita. Byla ještě neodpaněná. Ježiš, ty jo. Tak já jsem celou dobu chtěl strašně vařit fine dining, takový ty nazdobený talíře, víš, a to všechno. No. A pak jsem si to vyzkoušel v jedné kuchyni. Na 3-4 týdny a mě, jakože bylo to super, přijel jsem z té stáže strašně nadšený, úplně jako vyřízený, že jako jo, to musíme, a teď jsem byl v té restauraci, co jsem dělal, tak jsem najednou měl nakládanou řeřichu, najednou jsem měl nakládaný vykrajovaný kolečka z cuket a z velkých řetkví a z řepy a ze všeho. Taky to a zdobeníčko, no, k tomu a hrozně moc klíčků potřebuju, protože to je úplně super. Jasně. No a ve finále prostě za mnou přišel kamarád a říká, hele, vymyslel jsem logo, uděláme tohle. A pro mě je svatý grál teďka momentálně dotáhnout, už teď se říkáš, jako, že máme nejlepší žebra v Praze, tím nechci se jako... Ne, ale máte žebra skoro stejně dobrý, jako dělá můj táta, ty vole, to je jako hodně. To je fakt hodně, jako, to mi dělá fakt hodně. Jako, to, já se nepamatuju, že bych to někdy někde na nějaký žebrech řekl. A navíc nepálí. A navíc jako jsou úplně sladější. Na něj, ne, ale já bych chtěl dotáhnout jakoby americký barbecue tak, jak to má být. Jak to má být. Ono spousta lidí si představuje, že budou grilovat. A vemou prostě obyčejný kus masa. Nebo ne, ono i ten obyčejný kus masa se dá dobře udělat. Přesně tak. Bacha na to, jo. I s pitomí krkovice naděláš velkou parádu. Krkovice je super bůček, jako na plátky, do křupa obyčejný. I prso se dá dobře udělat, ale oni si všichni představují to, že oni přijdou domů, koupí si ten kotány, nebo jakýkoliv to grilovací koření, nastrouhají do toho česnek, nasekají k tomu cibuli, zalijou to olejem a nechají to v tom plavat, jo. To je největší zlo, který můžeš udělat. Zabiješ maso, no jasně. Nadspeš do sebe strašně moc karcinogenů, protože to, jak to kape ten olej na ten oheň, tak to vole, všechno jde do toho masa. A tím vlastně zabíjíš sám sebe úplně tou nejlevnější jako věcí, kterou můžeš dělat. Takže v podstatě jako ty máš tady před sebou takový pole neoraný v tomhle tomu. Ale jako rozvíjí se tady už nějaký kluci, tady fungujou nějakým způsobem. No. Jo, ty tady fungujou už. A že ne tě konkurence dopředu? Že ne, určitě. Vždycky jako vymýšlím. Teďka máme super grill, ten teďka nebudu zmiňovat, ten si nechám až do hlavního. Ale děláme si svoji slaninu, děláme si svoje pastrámy, jo? Zase jsme si dělali prostě svoje věci. Udíme si svoje kachny, děláme si, máme Ducky Duck burger, jako bylo Ducky Dog. No. Ducky Dog kapela, tak máme Ducky Duck. To máme vyuzenou kachnu. Yeah. Vyuzenou kachnu se salátem koleslav, jenom a k tomu omajda naše barbecue a celý se to prostě jenom houska, maso, trošku salátu a celý se to žere. Jestli mě nepozveš, tak tě zabiju. Címe, tak to jsem úplně. Ale prostě na to chci zajít.
Ale jako, jestli, jako když se udělá dobře prostě jako kachní maso, to je boží věc. My jsme třeba udělali to, že jsme vzali kachnu, narvali jsme ji zázvorem, citronama a pomerančema. Nasolili jsme ji zemlík, no, samozřejmě. Přesně, narvali jsme ji tím letím, zavázali jsme je, z vrchu jsme je nasolili kompletně, jo, celý. A nechali jsme jeden ležet do rána. A v tom a pak to jsme je dali udít. Ale v tom to je potřeba, aby lidi věděli, že je potřeba všemu dát ten správný čas. To znamená, i v momentě, kdy ty děláš kachnu, dáš tomu čas, naložíš to a necháš tomu jeden den. Je to úplně jako, to je jiná písnička prostě. Tak to maso na sebe, no to absorbuje. Že? Řekni to ty, ale o tebe to bude to maso, znít. To maso absorbuje ty chutě. Jo. A ono potřebuje. Za prvý si odpočine. Přesně tak. Za prvý si odpočine, protože to pro něj tak. A co je důležitá potom věc, kterou by měl každý udělat, a to je prostě, když si koupí nějaký steak nebo jakýkoliv maso. Tak když se ho naloží takhle, jakože nějakým způsobem, no, když nebudem brát ty úplně, jakože to rovou do toho voleje a tak. Nejlepší je suchá marináda. No jasně. Nebo bylinková nějaká, nějakým způsobem. A to maso nechat na pokojovou teplotu a pak až musí na grill. Protože v té pokojové teplotě se ta chuť a vůně nejvíc rozjede. Rozjede, ale hlavně nedostane teplotní šok a to maso neudělá tohle. Ten teplotní šok je hrozně důležitý, protože pak se to, ta struktura masa se buď zdrcne, tak když se zdrcne, tak už z něj nic nevymáčkneš. Tak. My si rozumíme, jako co bude. Já se musím ještě zajít. Tak se na to napijem. Nazdar. Který jídlo ty absolutně neumíš uvařit? Veganský. Co to znamená? To nechápu. Bezmasí jídlo. Co to je? Co to je tak? Taky jsem to neznal do roku 2017. Ono existuje, existuje něco, kde není maso a je to jídlo? Je? Někteří si to myslí. Nevím, jestli jsou v pořádku, čím nechci nikomu urazit, ale prostě maso patří do jídelníčku odjakživa. My jsme oba dva, nejenom my dva, ale celý filmový štáb je nesmírně absorpční vůči jakýmkoliv názorům a tak dále. Takže já absolutně chápu, že existuje někdo, kdo nejí maso, ale pro tyhle ty lidi není tenhle pořad. Určitě ne. No jasně, že ne. Ani tenhle podnik. Ani tenhle podnik. Takže něco veganského. Chápu. A je něco, co si myslíš, že by si chtěl hrozně umět uvařit, ale je to tak těžký, že si na to zatím jako netroufáš? Ale já jsem měl díky tomu, že mě kamarád strašně mě vyhypoval tím, že prostě říká, hele, kác pastrámy, prostě New York, nejvíc. A já jsem prostě tak dlouho, rok jsme se o tom bavili, až jsem prostě řezníkovi řekl, hele, potřebuji brisket, potřebuji se ho naložit, potřebuji ho nechat u vás ležet a to. A ležel tam prostě 6 týdnů. Yeah. 6 týdnů tam ležel. S hořčičnou omáčkou jste potom... No, dijonskou hořčici. Klasický New York style pastrámy, prostě vysoký. Jenom dijonská hořčice a k tomu kvašáky. Ještě objednal jsem si kvašáky, takže žádný nakládaný okurky. Jasně. No a byli tady lidi a úplně vystřelený z kecek, že? A já jsem spokojený se svým výsledkem, ty jsi to shodou kolostí dneska jet. Takže jsi to dělal. Dělal jsem to. Ale já jsem byl se všim absolutně maximálně spokojený. Jako. Takže to jsme jakoby dělali a teďka momentálně jsem takový, že vlastně když nemůžu spát, občas se mi to stává. No, to znám. Tak já si nakreslím kozy a co uděláš ty? Ale v dnešní době internetu a chytrých telefonů, na co si vzpomeneš, to si najdeš. Aha. Takže prostě projíždím takový ty barbecue úplně masters, ty americký, kde mají prostě z popelnic udělaný barbecue grilly. A koukám, co se děje a co se může jakoby dělat. Takže to je jakoby moje další meta. A to bych chtěl bych tady na dvoře ugrilovat bejka celýho. A to si děláš kozy. Ale na to musím sehnat prostě grill, matroš a tyhle ty věci. A to bych chtěl jako udělat. Dáš mi vědět? Dám ti vědět určitě. A velice rád. Nekecej. Protože to se pak budeš rád. Já už jsem dělal, jakoby dělali jsme hovězí kejtu z bejka naloženou, nastříkanou. Ale další meta je jako prostě 300 kilový bejk. No jasně, že jo. Co 300, ty vodou? 300 to je spíš takový vodorostlý chytele. Jako no to jo, ale já nemůžu se svědčit, protože nevím, jestli se tady sežere. To bychom tady museli udělat mega velký promo. Ne, na to seženeme lidi, ale to se prostě sežene, ty vado. Neblázni, to dáme. Neboj se toho. To je můj asi sen jako největší. Já ti řeknu příběh, chceš? Chci ho slyšet. Pár jsem jich dneska slyšel, byly super. Tak poslouchej. Hele, někdy v roce 88 si pamatuju, že v Hloubětíně my jsme měli zahrádkářskou kolonii. My byli zahrádkářský kolonie. Kdysi dávno. A tam lidi měli různě ze sídliště, jako jsem byl já z Malešic, tam měli vždycky takovou
když se přihlásili, tak dostali parcelku pár metrů čtverečních, kde mohli pěstovat rajčátka nebo papriky nebo něco. To měla babička moje taky. Přesně tak. Vlastně na Šeberově. Jo, na Šeberově byla taky jedna velká zahrádkářská kolonie. No každopádně zahrádkářská kolonie v Hloubětíně byla udělaná z nějakého baráku, kde nějaký chlápek někdy v 60. letech nebo 50. možná emigroval. Celá obrovská vila byla zabavená. Spodek zabavilo Národní muzeum. Hořejšek byl těch lidí, kteří tam měli ty jednotlivé parcelky. No a my jsme tam kdysi dávno s tátou někdy v roce 88 nebo 87 dělali prostě v létě grilování. My malí kluci jsme tam lítali a tak dál. A chlapi grilovali. Chlapi naložili obrovský množství různých špízů, masa a tak dál. I no, ne s chlapeně, ale tenkrát s normálně klasickými paprikama, přesně tak. Takže se připravovali grily, ale tam bylo prostě třeba jako 50-100 lidí, grilba velká, ženský, 80 let a do toho prostě trsalo prostě nějaký Michal David a tak dál. Se na to pamatuju, jako malý dítě. A najednou, někdy třeba v 6 večer, došlo dřevo. A nejenom, že došlo dřevo, ale došlo i uhlí a nebylo na čem grilovat. A ty vole, tady tu historku pustím do světa, to bude velký průser. A najednou prostě můj táta řekl, seženu něco, na čem to ogrilujem, ty vole. A vběh do toho baráku, ty vole, táta tenkrát mu bylo 40, ty vole, úplně to bude samej sval a šlacha. Vběh do baráku, vběh někam do těch sklepů, ty vole, tam nejednou se ozval hrozný třískot, ty vole, bum, někam se vlámal. Najednou, jasně, vole, najednou přiběh, vole, a měl, ty vole, plný kýble, ty vole, bílejch briket, vole. A přines plný kýble bílejch briket. A na těch plných kýblech bílejch briket dodělávali to maso. Grilba, skvělá grilba. Maso, skvělý maso. Uplynul nějaký čas, lidi si poměli, nazdar, vole, bylo září, říjen, listopad, a někdy v listopadu, vole, přidala, vole, taková Tatra 603, vole, stará socialistická, a přijeli tam, vole, chlapíci, vole, nějaký, ty vole, z Národního muzea, šli, vole, do sklepa tady tý vilky. Po 10 minutách vyběhli a řekli, kurva, kde je mamut? A nejednou se zjistilo, vole, že můj otec tam namlátil kladivem, ty vole, nějakou kostru mamuta, vole, z Národního muzea, ty vole, a to ugriloval, ty vole, celou tu podzimní, vole, výroční grilbu. Kémo, ty vole. Tak to vole, ale to je zážitek ve finále, jako velký. Já si to pamatuju, ty vole, jako malý dítě, kurva, drát, ty vole. To nespraví žádný peníze tohle, no, to je přesně ono. Takže to byla taková mamutí grilba. Ty vole, takže, vole, ten prase na mamutovi. Hlavní mamut Národního muzea, ty vole, skončil na grilu mýho táty, vole, který na tom upek, ty vole, perfektní, vole, vepřový pečky, ty vole. Úlet jako prase. Jako hovado. No mega. Hele, kocoure, kocoure, hele, díky za dnešní večeři, ty vole. Já jsem naopak myslel, kuci, je to naprostá improvizace. Já vím, že jo, v pohodě. Já tady přicházím. Jsme tady, protože Vladimír byl jako ultra, máme bonusový speciál. No Vladimír mě regulárně mě nasral. Ty jsi majitel tady tohohle všeho. A ty jsi ten, co... Ale ne, věř mi. Ne, to je super. Vůbec neplánovaně. No lidi, to vím. Teda já to vím, protože já to absolvuju každý týden, ale diváci to neví. A takže teď je otázka, aby vy jste se jako si to řekli z oka do oka. Ale vidíte, já jsem říkal, mě to všechno hrozně chutnalo a to, že to nepálilo, jak asi jako bylo očekáváno, že bude pálit, já za to nemůžu, kluci, jako zvěřte mi, nemůžu za to. Ale kluci, prostě ty vaše chalapeňos, ty vole a tak dál, já nemůžu si pomoct, ale prostě pro mě to je procházka růžovým serem. Až na tamto, vy, na to bonusovku, pro kterou si došel. To byla docela dobrá. Ale pořád si myslím, že by se dalo přitlačit. Jo, dalo by se. Já tam mám ten Vladimír. Ale mě nenapadlo vytáhnout ten extrakt, tak mám, no. Tak mu 13 milionů. No tak ono taky musí chtít, že jo. Já ho klidně sežeru. A případně přišel bys i do druhé. A co to znamená 13 milionů? To je hodně bolesti, ale já si ho najdu teda tam vzadu, jo. Kluci, já se hrozně omlouvám, ale já si myslím, ty vole, že mě z toho úplně, vole, jako nejebne. Hele, tak nebudete mi to věřit, ale našel jsem ho až moc rychle, než jsem čekal. Super, dej mu ho. Protože byl úplně na tom samém... Ne, nedávej. Jo! Byl na tom samém místě. Ne, já chci, aby Vladimír přišel až do druhé série. První obstál. Počkej, tak ale lidi nevidí, co to vůbec dává. Ne, takhle, jo? Počkejte. No já to řeknu a já nemám port. Takže já musím křičet. No. Počkej, tak. Tam je... Co tam je? No tam je prostě extra kapsajíce, no.
Hoši, ty vole, to pálí úplně stejně, ty vole, jak brambora od mojí babičky, ty vole. Je to v prdeli, vole, má to prostě vajzlo úplně, jako to není možné. Dej mi to ještě. Jako pro vás všechny hejtry, kteří teď se díváte, hele, a myslíte si, že celé tohle je fake, tohle není člověk. To je pták. Já každou tu epizodu to žeru s těma hostama. Do je prdele, ty vole. To mi ale neříkej, hele, já jsem z toho dělal polívku a ten týpek, co to vy... ty si ho pamatuješ, viď? Candy. A jako je to... Ten, co to vyhrál, tak jsem ho potkal druhý den, už tady na schodu kolosí, už si tady Marek prožil... Pavala, no. Už si tady prožil ten voucher, který vyhrál, jak jsme tady měli tu jazdu dvě. No. Tak mi říkal, že do 4 do rána takhle seděl na posteli. Já se vám hrozně omlouvám, ale ty vole, nabral jsem si 4x, vole, a je to úplně vohovně. Zkus to, ty vole. Je to pro jako hřebejka. Prej nic, zkus to, vole. To je herec par excellence. Tak to seš magor, ale. Podle mě máš nějaký problémy. Dík, to jsem musel vědět. Ve stravě nebo v životě? Možný oboje. To je majitel téhle. Prej a teď jdem hrát kamenou tvář, vole. No nic, ty se nesměj, pojďte ochutnat taky. Ne, jakože tím jsme přeskočili všechny tady tyhle stupně. Pojďte ochutnat taky. A jsme za... A nejhorší je, že ono se to stupňuje. No, volíš si to pořádně. No tak. Trošku pláčeš, ale dal jsi hodně. Já jsem si 3x, dobrý job. Zatím dobrý. On je strašně zlej. Candy, pojď sem za náma. Pojď za náma. Já to mám jíst taky. Aspoň někdo, ať to jí, koho to začne pálit. Buď to Kubelík začal jíst nějaký podpůlný, vole, věci, co to jakoby eliminuje. Ale žere každé pondělí dva. Máš mlíko, ne, ty vole? Tebe to nepálí, jo? Ne. Ale to musíš pořádně, vole. A hlavně řvi, protože porty má jenom tihle dva. Jako pálí to jako prase. To mi nevymluvíš, vole, prostě ne. Ty vole, trochu to pálí, no. To začne pálit, to teprve jako na... Teda šupihu už to pálí. Jo, pálí to. No a Vladimíra Strejčka tam dáme... Pálí, ty vole, to víš, že to pálí, ty vole, ale jako... Tak toho... všichni brečet. Takže bych se z toho posral, tak to jako by ne. Dáme si koňak, vole, funguje, koňak funguje mlíka. To. Funguje to. Je, to je jak balzám na duši. Je to úplně hebonký, viď? Ale do čeho jsem si tykon jako 3x hmátnul? Tady do té ampulky, co vypadá jak ty vole, nevím, tajná vládní zbraně nebo něco takového. Co to převáží? Co to za ampuly, ty vole? Já nevím. Je to 13 milionový extrakt čistýho kapsa, nebo SHU, 13 milionů SHU, takže vlastně prakticky se dá říct, že to je skoro čistý kapsajci. Takže jsem to sežral? Sežral jsi to, no kolikrát, 4x, 5x? 3x, 4x, nevím. Mně stačilo jednou. Mně 3x, 4x a myslím, že jsem vyučený. Připomíná mi to horor, který jsem chtěl natočit, a ten se jmenuje Koupala se v žiletkách 4, jako, takže... Hele, mně to připomíná, ty vole, Sri Lanku, ty vole, a jednu z mnoha večeří s dětma, ty vole, jako, kurva, a do dneška, tak si vyčítám, že jsem se na ně zlobil, ty vole, že jsem se na ně zlobil. Tady ty dvě hovada. Jsou ty, co tohle snesou, proto jsme to ani nemuseli jíst. A tady ten kapsacin, esenciální. 13 milionový, ty vole. 13 milion. 13 milionů kapsacinů. Okay, trošku se olizuju, teda upřímně. Já to, si olizuju teď, ale jak si budu olizovat konečník, ty vole, dneska večer, to nevím. Takže my vám děkujeme za sledování. To s Vladimírem Strejčkem, ten díl, to nebyl fake. On je opravdu Robocop, nebo vole, co si? To se ví. No ty to máš prostě jinak. To není,
Sám jsem z toho doteď rozhozený, ale máš hranici. Máš hranici, je to dobrý. Až vyrobí něco silnějšího, tak tě pozvem znova. Dík. Přijdu rád. Veš? Jo. Okay. Tak jste to viděli. Normální člověk by po tom, co jsme s Vladimírem vypil a v takovémhle stavu, šel domů se vyspat. A což Vladimír také chytře udělal. Ale já jsem si věřil, že zvládnu ještě jedno interview. A to se Šupin. Na tom interview jsme se domluvili večer předem, čili jsem si nestihl udělat moji klasickou přípravu. Ale věřil jsem si, že to zvládnu jen tak z fleku. Prostě čistá improvizace. A ten rum mi dodával ještě silnější přesvědčení o tom, že to zvládnu. Mimochodem, poznámka, v tuhle chvíli jsme už měli s Vladimírem vypito zhruba 3/4 láhve toho rumu. No, ale tak jsem si věřil, že jsem v tom pokračoval a uvidíte, jak to dopadlo. Já jenom upozorňuji, že následující záběry jsou drastické a rozhodně tohle doma neskoušejte. Přeju příjemnou zábavu číslo 2, tentokrát na můj účet. Takže dneska tady máme na speciální díl skromajitele tady celého tohohle cirkusu, Pavla Šupyho. Ahoj. Ahoj tobě i. Nastav. Prosím tě, proč to jako děláš, tohle všechno? Protože mě baví prostě ráno přijít do práce, být tady v létě, kdy je 35 venku, zavřený 16 hodin v 60 stupních a ráno přijdeš se 105 a večer máš 98, takže je to v pohodě. Mm-hmm. Spousta čísel, já jsem měl z matiky vždycky 4, tak to si radši dáme první dílo. Tady spousta lidí si chválilo tady tohle, to jako žrádlo. A nejen tohle. A ty jsi ten kuchař, který to vaří, nebo kdo to je? Já už teď vlastně nejsem kuchař úplně. Mám na starosti jakoby celkový chod, protože nemáme jenom jednu provozovnu, máme dvě. Plánujeme do budoucna vlastně teďka další ještě dvě otevřít. A jsem mozek té akce celý kompletně už teďka. Jakoby veškeré ty věci, vlastně, co víš, co jste ochutnali tady za ty díly a co jste měli, tak veškeré ty omáčky, buď to jsou z nějaký kooperace s nějakýma lidma, jako je třeba Zachy, že jo, Zach Spistovačili. To, co tady prodáváme, vyloženě prodáváme jakoby svoje žebra a všechny tyhle ty věci, tak to jsou naše omáčky, naše signature věci. Tím si myslím, že se vůbec jakoby zhodnocuje celá naše práce, jakoby, že nekupujeme žádnou prostě plastovou věc z nějakého velkou obchodu. Takže kdyby někdo sem přišel a chtěl tohle menu, tak ho dostane tady. Přemýšleli jsme o tom, bavili jsme se o tom i s jedním z vašich produčních, vlastně, který to tady máte na starosti. A víceméně asi den dopředu objednávka a bylo by možné si ho dát. Samozřejmě zabere to nějaký čas, protože ona to není úplně sranda, to připravit všechno, protože veškeré věci, co tady vlastně jsou, včetně těchto letajících talířů, tak to jsou domácí bramborový čipsy a ty potřebují nějaký čas. Takže nějakým způsobem, samozřejmě dá se to. Je to nějak samozřejmě taky spoplatněný nějakým způsobem, nějakou cenu to má svoji. No tak nikdo nepředpokládá, že to bude zadarmo. Zadarmo to nebude, ale má to trošku vyšší cenu, protože je to náročnější na přípravu. To je v pořádku, tak pojďme vyzkoušet vyšší cenu. Tak technicky vzato ty bys měl být dneska tu plechovou hubu, že? Na rozdíl ode mě. No, ale já jsem strašně posedá. Já osobně to jako nějak nevyhledávám, protože vím, co to jakoby způsobuje. Nebo je to jako blahodárný jako na nějaký účinky organismu? Okay. Nějaké taky ne. Ale občas to je docela peklíčko. My jsme tady totiž přede mnou měli Vladimíra Strejčka. Mega týpek. To byl člověk, na kterého naprosto nefungovalo nic z toho, co jsi mu nabídnul. On byl hustej. No byl hustej, však to... Já jsem to právě nepochopil, vůbec jsem to nepochopil, když si vemeš, co tady bylo za lidi předtím.
a který jakoby nějakým způsobem tady jako trpěli. Nebudu nikoho jako jmenovat, byl jsem tady u každý jako ty epizody toho natáčení. Ale ty lidi reagovali úplně jinak a s ním by si prostě mohl hrát kamennou tvář. On to přiznal sám, že má problém, že má zlomený několikrát nos, až asi 18 nebo 20. Je to boxer, tak jako. Takže ono to asi možná si mi dost jako dobře spojený, receptor jakoby chuti a čichu, že to spolu asi nějakým způsobem reaguje, protože ty vlastně, když to jíš, tak to cítíš potom i v nose, že to jíš prostě nějakým způsobem, takže je dost možný, že to jakoby omezí. To musím za chvíli pochválit, protože shodou okolností je sponzor jakoby dílu, dodává nám tyhle ty omáčky, dodává nám papriky, je kliofilizovaný, nebo čerstvý, nebo sušený. A on má úplně geniální kombinaci chutí, prostě a ta omáčka každá, kterou si dáš, tak je úplně jiná. Když má furt základ paprikovej, on nejde takový to, jak všichni okolo, kdy ten chce dělat ananas, ten chce dělat mango, ten chce dělat tamhle, tohle. On jde paprikový základy. Mm-hmm. Každá ta omajda má nějaký jiný odstín barvy. Ale jedou, prostě jedou a chutnají skvěle. A proč by padáš jako ze skupiny Scooter? Hele, jsou prázdniny. Když teďka měli děti prodloužený prázdniny o nějakou tu nemoc, co teďka jako kolovala. A mě máma vždycky strašně říkala, že až skončí škola, a nebudu chodit nikam mezi lidi normální, takže na prázdniny můžu si dělat na hlavě, co chci. A jelikož mi prostě 30. června skončil školní rok, tak jsem se stavil v kadeřku a říkám, udělejte mi to prostě. No, jsem Scooter. Takže hajpa. No. Akorát předtím jsem měl na hlavě takové ty černošské kudrlinky, tak jsem si říkal, čem je ta změna. To bylo možná nějaký party, ne? V Přemlecích. Že předtím to byl Eddie Murphy, najednou je to Martin Dejdar. No, Dejdar ne úplně, ale takový Justin Timberlake si myslím. Může být. Zrozbořil naší kameramanku zlatou. Tak jo, tak musíme asi tady na tohle. To je jenom taková chuťovka, si myslím. No, trošku jede. Trošku ji cítím. Jako nejsem žádný velký chili žrout, to vůbec ne. Naopak moje žena, ta minulé, jsem jí udělala vajíčka a ona si vzala takovouhle skleničku a v tom byly habaněra s morugama, nakládaný, nakrájený na kolečka. Udělala jsem jí 3 míchaný vejce a ona to celý k tomu snídaní snědla. Hele, mě by zajímalo jako tvoje pohledy na obecně na tady ty kuchařské jako lidi a mýty. Jestli fakt jako funguje to, že kuchaři jsou ne všichni, ale prostě trošku jako nám kradou, nebo že všichni jsou potetovaní, vole, nebo jako všichni, jak to je? Hele, začnu u toho tetování. Všichni jakoby 90% kuchařů je potetovaných, ale to je nějaký hit, nebo spíš směr posledních 8-5 let, možná 10. Právě na to se ptám, protože já jsem se na to ptal dřív Marka kuchař. Pavaly, tak mně to přišlo, že ještě pořád jeden v tom, že ten strejda je takový ten tlustý, takový tady ten takový byl pantáta. Dřív kuchař, ne? Měl ten rondon, dvouřádkový rondon, tomu měl takovýhle břicho, tu velkou ořechu, vole, kterou tě přetáh pod držce, když si vole něco udělal špatně. Tak to už teďka asi úplně nejede. Hodně kuchařů je potetovaných, hodně, ono se z toho stal až takovej jakoby styl, že kuchaři prostě jsou od sebe, když někam pařit do klubu a poznáš kuchaře. Jako fakt, no, ne, jako protože, že tam má vidličku třeba to. No jasně, přes mají vidličku, vole, chleba s řetvičkama jsem viděl, frajera, normálně měl. Jako fakt. Ne, ale jsou to super věci, jsou to krásné kérky od lidí, kteří jakoby dělají takovéhle věci, kteří se na to soustředí. Se někdo soustředí na nějaký tribal a takové věci. A to já věřím. Jako, takže jako pěkný jako věci. To provedení, poznáš kuchaře, ale poznáš kuchaře, jak se chová.
kdy prostě jdeš do klubu, ty vole, a tam vidíš prostě týpka u baru, vole, jak v 11 hodin, vole, mu skončila šichta a v půl 12 tam, vole, všechny, vole, protože prostě jsi 14 hodin pod zahřívkama zavřený, ty vole, v totálním horku. A já mám třeba strašný problém v tom, že skončí, nebo celý den nemám hlad, protože jsi načuchaný. Zavřu za sebou dveře a přijdu domů, vole, sežeru celou ledničku, včetně mrazáku i zmrzlýho masa, vole, je mi to jedno. A teď jsou tyhle ty kluci, kteří prostě jdou si odpočinout večer někam na tu didžinu nebo někam do toho klubu. Jenže si tam sundají tak, ty vole, že přijdu v 6 ráno totálně vypnutý a v 7 ráno jim začíná šichta, že jo. Takže kolikrát potom to vypadá tak, jak to vypadá. Ale s tím je to prostě spojený, kuchařina už není dávno jakoby řemeslo, který dělá radost, ale v dnešní době toho, kdy ti může každý napsat na internet jakoukoliv píčovinu, kterou se vymyslí, i když byl spokojený, tak se z toho stává prostě řehole, kdy prostě jsi 14 dní zavřený a jedeš. A je, každý mu je úplně jedno, jestli jsi to dal nebo jsi to nedal. Jo? Tam jde prostě o to, že ty lidi by si měli uvědomit, třeba já to strašně rád srovnávám s úřadem jakýmkoliv. Práce, přepis auta, vole čehokoliv. Jakýkoliv úřad, jakýkoliv takováhle věc, tak ty taky přijdeš za 5 minut a pošle tě prostě do píči regulérně, vole, že se na tebe vysere. A pak tady přesně nejvíc tyhle ty lidi za 5 minut, kdy máš konec kuchyně, vysíraj, že chtějí prostě jídlo. A co uděláme my ale? Protože pro nás to živí, my nemáme žádný státní peníze. Vy ho uděláte. My ho uděláme. No. Tak. Stalo se mi xkrát, že jako už jsem mohle přišel k tomu stolu a říkám, odkud jakože jsou, ptám se a řekli mi, že jsou prostě z úřadu práce. A říkám, mysleli jste to vážně tohle, za 10 minut si objednali jídlo a seděli tam od 9, víš co? Kdy už si na ně mohl být připravený, mohli to mi všechno to na 10. Tak jestli jsou z úřadu práce, to chápu. Oni si potřebovali ne, trošku to jako úřadu práce, vrátit. To... ale vole, dělají pondělí, středu, mají do pěti a jinak dělají do dvou. Jako... právě proto oni to potřebovali na tu zavíračku. Že? No, nasrad, tohle... ale to se nedělá prostě takové věci. To je pravda. To, lidi by se to měli jako vědomit, my jsme taky jenom lidi. Jako. Hodně kuchařů strašně moc chlastá. To je asi problém další, který jsem chtěl jako poukázat, protože já sám jsem jako lil ligu velkou. To bylo, že jsem třeba přišel prostě ráno v 6 a v 6.05 už jsem v sobě měl třetího velkého ferneta, jako jo. Takže... No, ono to ještě ani nepálí, tyvo. Ty jsi to vybral za mě, že jo? Já jsem to... Tak pojď rovnou další. Oh shit, to piči. Ty kokota. A ty to, ale ty to podvádíš, vole, já to musím jíst celý, že jo? Nikdo, ty vole, a to, teď mě nasral. Když už jsi mě k tomu ukecal, vole, tak to neflákej, vole. Jak ty vlastně vnímáš současnou situaci a jako, ty máš nějaký svůj podnik. A stát ti do toho nemá co kecat. Což by neměl. Že? Neměl, protože... Dokud ty odvádíš nějaké to. Ale pokud ti do toho kecá, jak to vnímáš? Jako omezování případně, osobní svobody. No, případně v čem ti do toho kecá a co tě sere? No, tak jako kecalo mi do toho kompletně ve všem. Že? Oni mi vlastně to zavřeli ze dne na den. Kdy mi vlastně jsme ve čtvrtek. To bylo březno, to bylo 20. Od 13. nebo 14. března, nevím, který den to bylo. A vím, že večer mi přišla objednávka z kuchyně na objednání zboží. To znamená maso, pití, pivo, plus nějakýho suchý sklad a tyhle ty věci, brambory, zelenina a teda. A já jsem objednal a viděl jsem, že bude mít před sebou brutální víkend, protože jsme měli hromadu rezervací. Tak jsem objednal třeba za 60, za 70 tisíc jsem objednal zboží. A najednou prostě jsem se ráno zbudil a zjistil jsem, že ty vole v 6 nám zakázali mít otevřeno. Takže samozřejmě to zboží už jsem odvolat nemohl, že? Protože prostě bylo neobjednaný. Takže jsem ho zaplatil a sušili jsme ho tady po lednicích a po mrazácích jako strašně dlouhou dobu. A myslím si, že tohle by se nemělo stávat z toho důvodu, protože spousta lidí si strašně furt myslí, že hospoda je zlatý důl.
ale ono to tak vůbec není. Je strašně moc jakoby nákladů a všeho okolo. A ve finále ten majitel, ty vole, je takový trošku, nechci tady brečet, ale je takový trošku bitej na tom, na všem, jakoby, co se děje. Včetně toho, že prostě pokud nezaplatí zaměstnanci, tak ti do práce nepřijde. Jo? A na tom zaměstnanci je to tady jako stavěný celý. To znamená kuchař, servírka, cokoliv. Stejně jako to máš v kanceláři, ale tam v kanceláři nahradíš někoho někým jiným, protože ho prostě posadíš na jeho židli na chvíli, on to nějak vyřeší. Ale ta hospoda funguje tak, že vlastně na určitou směnu přijde určitý počet lidí a když ti vypadne jeden článek, to jsi prostě v píči. Jo? A tady to, vole, přišlo z ničeho nic, najednou, vole, byl konec. Řekli nám, vole, nazdar a dělejte si, co chcete, nikoho to nezajímá. No, takže my jsme naštěstí měli rozjetý... Já ti do toho jenom skočím, ale tohle řekli všem vlastně jako restauracím, hotelům a tak dále. A jak jsi to ty konkrétně jako prožíval, nebo jak to ty konkrétně vnímáš? Ať už je to pomoc toho státu, nebo ta situace přece jenom... Ale já si myslím, že nám zařízli krky strašným způsobem. Přežili to nějaký podniky, to přežili, strašně moc podniků to zavřelo. Ale oni nám prostě podrazili regulárně nohy. Protože první, co bylo, tak byla vlna EET, kdy si mysleli prostě, že EET přinese do státní kasy strašně moc peněz a že z toho budou strašně moc, vole, halo, dětský hřiště, nesmysly, píčoviny, loterie, vole, hovadiny. Ať si každý myslí, co chce. Mě třeba moje babička, kterou strašně zbožňuju, mám jí strašně rád, tak mi řekla, konečně na vás došlápli. A začala EET. Jo. A já říkám, babi, ale to zaplatíš celý ty, protože on ti sice přidal 300, ale inflace šla o 13% nahoru, tudíž ale takhle. A já jsem musel taky zdražit, takže ty, když potom do té hospody přijdeš, jenom na to postraní kafe, tak za ní dáš o 13 korun víc, než na co jsi byla zvyklá. Takže jako, a ona říká, aha, to jsem si vlastně vůbec neuvědomila. Takže ono potom tohleto vlastně, co oni předvedli, vůbec naše vláda, tak podrazili nohy všem a to jsme nebyli jenom restauratéři, že jo? To byly veškerý bistra, to byly food trucky, to byly ohromný, vole, všechny ty národní korporace, které tady mají, vole, ty supermarkety a tohleto všechno, lidi, jako to šlo prostě do hajzlu všechno. A ocitli jsme se na úplném začátku, kdy jsme vlastně otvírali žebírko. A to bylo v roce 2016, 2015, květen nebo červen, kdy jsme otvírali hladový okno. My jsme byli malá kuchyňka, jenom rozvoz, nic jiného. Takže jsme byli úplně ve stejné situaci, protože vlastně všichni byli zavřený doma, všichni se báli chodit ven. Ne, ale nemohlo se nikam a nemohlo se nic, nemohlo se ani do obchodu pořádně nakoupit, ani jako nic takového. Takže my jsme se vrátili k kořenům a to nám fungovalo náramně. Díky tomu jsme asi přežili, si myslím. No, no a jak to vnímáš dneska? Jako? Přece jenom už jsme pár chvil potom, no, nějaké pomoci tu a tam proběhly. Teď to vnímám tak, že nám všichni vyhrožují a straší nás, že to přijde znova. Ale my jsme vlastně během toho celého koronavirového šílenství, který tady probíhalo, tak my jsme vlastně spolupracovali s Nekašleme na vás, který vlastně zásobovali záchranné složky, tak ty se tady mohli u nás vyzvednout, nebo jsme jim zaváželi jídlo zdarma. Jo? Takže my jsme vlastně tímhletím jakoby nějakým způsobem se posunuli dál a teďka v tom vůbec, jakoby, co to skončilo a otevřelo se zpátky, tak ty lidi, kterým jsme to jídlo vozili nebo dávali tady zadarmo, tak za náma sem jezdějí teďka. Ale není to v takové míře, že bychom šli jako hodně do plusu, spíš jsme rádi, že se užijeme, že léto je šílený, že všichni odjíždějí pryč a tak dále. Takže úplně... až se vrátí Andrej, může za váma přijet a tady si dát jako tyme, Andrej, kus dobrýho Andrej, masa. Andrej ne, hele, upřímně, ne, jako ne, nechci ne. To, nechci, ale s Andrejem už je jsem měl jednou... Je to Faltýnek, vole. Už jsem měl ani jedno, Faltýnek. Ne, ani jeden z těch idiotů, prostě ne. To je dobře. Už jsem měl to dočinění s Andrejem, když mu tehdy táta můj, protože táta má bazénovou firmu, tak mu stavěli to wellness centrum na tom Čapím hnízdě.
Mm-hmm. A já jsem tam jezdil na servisy s Andrejem, jsem se osobně setkal několikrát. A v životě jsi tam nebyl vůbec, jako si to nepamatuješ správně. To jako ti řeknu rovnou. Ale viděl jsi film Lhář, Lhář s Jimem Carreym? Viděl, no. Tak to je Andrej. Takže asi tak. Já to nepálilo, ty vole. Já bych to stopnul, ne? Asi. To je zbytečný úplně tohle. Co? Já jsem zase. To, co jste právě viděli, je živý důkaz toho, že přísloví alkohol je metla lidstva se zakládá na pravdě. Stalo se. Někdy je potřeba si udělat srandu sám ze sebe a případně se zesměšnit před celým národem. Nicméně, já bych vám v tuhle chvíli chtěl všem poděkovat, všem, kteří jste nás sledovali, všem, kteří jste podpořili naši kampaň na Startovači. Moc vám děkujeme a vážíme si toho mnohem víc, že jste nás podpořili zvlášť v téhle době. Já bych tomu jenom řekl, že kampaň ještě neskončila, takže pokud jste to nestihli, tak můžete nás ještě teď podpořit. A na závěr pro vás chystáme něco speciálního. Tak se ještě máte na co těšit. Ale už tuhle chvíli vám děkujeme. Já bych ještě rád poděkoval svému štábu. Za to, že jsme to rozjeli, že jsme to dotáhli do té podoby, kde to je teď, že to už funguje. A za to, že to se mnou vydrželi, protože jak jste viděli, někdy to se mnou není úplně jednoduché. No a na závěr roku se sluší pronést pár hezkých slov. Takže já bych rád nám všem popřál, aby tenhle posraný rok 2020 utáhnul do prdele. A s ním i ti lidi, kteří nás dostali do té situace, ve které se v tuhle chvíli nacházíme. A rád bych nám popřál taky, ať rok 2021 je novým začátkem, ať už v osobních životech, profesních, anebo ve společenském životě. Rád bych, aby jsme se vrátili k nějakým základním hodnotám slušnosti, svobody a třeba to, že když někdo lže, tak prostě lže a neříká nepravdu. Prostě takové ty základní vlastnosti, na kterých jsme se dřív byli schopni shodnout. Takže ať je rok 2021 novým začátkem pro nás, pro všechny, ten starý ať už táhne. Hodně štěstí do nového roku a teď můžete spáchat to, co jsem já spáchal před chvílí. Na zdraví.